Čahoj, čas dar a nazdar u dalšího Lemplova pokračování z Porsche 911. Máme tady motor a ten motor je takový trošku jako nemocný, lehce. Není úplně v nejlepším stavu, ale protože je to DLC, tak jsme se samozřejmě rozhodli v rámci vašich komentářů, že mu dáme kompletní generálku. Tak jo, hele, začneme to pomalu a jistě rozebírat. Jo, ono tady toho jako rozbitýho bude trošku víc, ale vás určitě zajímá ten motor. Jak vypadá? Je to DLCčko, to znamená, že ten motor je propracovaný trošku víc než ostatní motory. Hele, tadyhle je turbíčko, nějaký, nevíme stav. Už víme, 69%. Ono v podstatě ten motor, jako celek. Aha, já se nevypustil olej. Takže mi to tady teďka vyteče. Hele, ne, tak jsme ho vypustili, člověče. Druhý turbíčko. A ten motor by měl být úplně jiný než v ostatních autech. To znamená, že my si ho, co? Rozeberem úplně do šroubku. Protože naše Porsche by nebylo Porsche, kdyby nemělo v topu motor. Hele, cívky, svíčky, to je v podstatě úplně stejné. Teďka sundáme ten dekl toho motoru. A uvidíme, co se skrývá pod tím. Výborně. Super. Neskrývá se tam vůbec nic. Tak, hele, rozvody, dobře. OK, vodní čerpadlo sundáme. Sundáme to jako postupně úplně všechno. Jo, akorát, že tady to mi nedovolí sundat, dokud nesundám tohle. Nevadí. Vyndáme svíčky. Uvidíme, co se bude skrývat uvnitř motoru. Já si myslím, že ono tam úplně tak moc jako ke koukání nebude. Ještě šroubek. Tak. Kryt rozvodů. Hele, kladka. Ta bude taky na kaši. Filtr, ten je jasný. Sundáme i sání. Yes. To samý máme na druhé straně. Asi hlavně budeme muset spoustu dílů opravit. Jelikož samozřejmě šetříme, že jo. Tak. Ale co tady máme teď? Tady máme rozvodák. Jo. Jedna lišta. Druhá lišta. Řetěz. Vačky. Nebo respektive vačkový kola. OK, to samý na druhé straně. Jeden šroub. Druhý šroub. Řetěz. A kola. Tak. OK. Teď tady máme. Držák vačkový řídela. Teda taky sundáme. Je to docela fofr. Co to nezdá. A to je rychlost. Tak. OK. Tak, vačková hřídel. Teďka by měla jít sundat ta hlava. Šrouby dlouhý jak týden do vejplaty. Yes. A je to dole. Jo. A víte, co bude sranda? Jak se rozebírá ten motor? Protože se nedostanu ke klíkový hřídeli. To znamená, že my teda sundáme ještě teda tady tu druhou část. Tu druhou půlku motoru. Tak. Držák, poslední držák. A teď pak přijde otázkou, jak se ten motor vůbec rozebírá. Tak, sundáme hlavu. To mě docela samotného zajímalo. Jak vypadá vyndávání nebo rozebírání motoru z Porsche. Tak, hele. A máme to rozebrané. Tady nějaký kryt rozvodů. Ještě jako navíc. No a jak se tady dostanu na ty písty? Nebo jak z toho vyndám tu klikovou hřídel?
Aha. Píst s ojnicí. No. A tím jsme jako skončili, jo. A jo, je fotka. A písty nevyndáme, jo. Blok motoru. Kliková hřídel. A písty. A zkusíme ten motor otočit. A? Hele. Už jsme tady? Super. Tak to je tam teda jako hustě poskládaný. Mě zajímalo, jak se tohle jako rozebírá v reálu. Protože moc místa tam úplně není. Tak. Víko. Držák. Druhý víko. Držák. A poslední víko. Takže je šestiválec. Tak, a teď by měli vytáhat ty písty. Aha, počkej. On nám tam jeden zůstal. Jo, tak ten je tam jako hodně schovaný. Tak. Hele, ale oni ty písty jdou vyndat odsuť. To je dobrý. To je fakt jako pohoda. Tak, a teďka by měla jít vyndat kliková hřídla. A rozebrat blok. Tak. Super. Opravárenský stůl, jo. Tak, opravíme všechno, co půjde. Tak, turbíčko, alternátor, víko, druhý víko, tak, čerpadlo, kryt, další kryt, nebo co to je, doufám, že nic nezničím, to by bylo jako docela nemile, tak, jo, jsem to říkal, doufám, že to nerozbiju. Zrovna na to Porsche jako úplně to asi levný nebude. Tak, mačka, hlávačka, hlava motorů. Jsou tady držáky. Tak, OK, jsou docela v pohodě. To se tak nějak daj. Samozřejmě získáváme zkušenostní body. Stojí nás to nějaký prachy. Tak. Yes. Je, se úplně nepovedlo. Tak, teďka přijdou ty důležitý věci. No, tak to jsme dali. To je docela v pohodě. Tak, máme to tam. A teď uvidíme, co nám bude všechno chybět. Tak, dáme tam blok, druhý blok, klapka, vlevý filtr, hele, tak ten si dáme do nákupního košíku. Alternátor je tam, palivový filtr tam bychom mohli mít taky. Kliková hřídel. Tak, hele, tady máme píst. Další píst. Znova píst. Zase píst. Jo, počkej, tak nemáme písty. To je divný. Nevadí. Koupíme. Aspoň dva. Tak, počkej, a teď tady máme takový jako i schovaný. Tak. Taky. A tam měly být všechny. Jestli se nepletu. Tak tady máme a tady máme taky. Super. Tak, aby jsme na nic nezapomněli. Namontujeme ty ojnice. Jasně.
Dobrý. Držáky. Víko. Další víko. Držák. Další držák. Víko. Yes. Tak, teď si tam dáme hlavu motoru. To by bylo, aby nebylo. Jasně, jednu část bychom měli. Tak, tady je nějaký kryt rozvodů. Teď si dáme do nákupního košíku taky. Hele, rovnou koupíme ten filtr. Koupíme kryt. Teď co všechno půjde, tak rovnou pokupujem. Ať nám nic nechybí. Tak, dáme tam druhou hlavu. Bekára jak hovado. To by bylo, aby to nejezdil. Tak. Na turbo se mi tam úplně dávat nechce. Ní čerpadlo. Hele, řemenice, to půjde do košíku. Další řemenice půjde do košíku. Turbo si myslím, že tam můžeme dát. Ale proč mi tady nejde furt dát? Aha. Tady ještě držák. Olejová vana. Dobrý, turbo. Aspoň budeme mít všechno ze spoda toho motoru. Tak, teďka si ho otočíme. Ještě jednou. A můžeme tam namontovat ten zbytek. Tak, mačkový řídela. Ty se nám povedlo zachránit oboje dvoje. Jo. To vidím, zapalovací svíčky. Nemáme zapalovací svíčky. Takže, 6 kousků. Tak. Máme je tam. Je, hele. Držák vačkových řídel. Ten budeme potřebovat 12x. OK. Takže, 12 kousků. To by to nebylo Porsche. Kdyby nebylo všechno nový, tak to není Porsche. Tak. Takže máme nový držáky. No, není jich zrovna málo. Yes. Mačkový řídel. Vyčistíme nákupní košík, protože se nám to začíná trošku štosovat. Tohle taky nemáme. Tohle taky potřebujeme. Sací potrubí. Ale počkej, než bych tam dal to sací potrubí, tak tam dám radši stříkovací lištu. Tak. Jo, jsem si ho otočil. Tak, dáme druhou stříkovací lištu. Sání. Olivej filtr. Škrtící klapku. Hadice na olej. To dáme taky novou. Tak, musíme nejdřív koupit. Vačkový řídele. Takový pocit, že s tím bude ještě docela slušný drbání. Tak, další. Kolik tam toho je. Neskutečný. Tak. Svíčky. Už máme jaký koupený. Tak můžeme hodit. A teďka. Potřebujeme dvě tyhle ty ozubený kola. Dvě tyhle. Řemenici. A hadici. Tak. Hodíme to tam. No a tohle jsme nekoupili. To je divný. Tak, řemínce. Máme. Rozubený vačkový kolo. Jo, a rozvodový řetěz taky nemáme. To
Takže ozubený kola máme, řemínci máme, tohle máme. Řemínce, klikové hřídele a rozvodový řetěz. A to je Ačko. A já mám takový pocit, že na druhou stranu bude možná Bčko. Jo, k tomu potřebujeme ještě ty lišty. A já koupím rovnou 4. Tak. Takže jsou všechny stejný. Hodíme tam kryt. A hodíme tam i tenhle kryt. Horší to bude s tou zapalovací cívkou. Tak, tu si dáme do nákupního košíku. Řemenice. Jo, tak ten rozvodový řetěz je stejný na obou dvou stranách. Rozvodový řetěz. Je tam. Tak. Vložení. Jedno druhý. Kryt. Tak, teďka tady máme deko. A budeme potřebovat 6 zapalovacích cívek. Takže to musíme do obchodu s elektronikou. Dáme si 6 zapalovacích cívek. Tak. OK. Máme. Setrvačník nemáme. Aha, ale to musíme sem. Setrvačník. A nevím, jestli máme lamelu. Máme. Tlačák, krucinál, to není 100%. Takže co nám tady chybí ještě? Klínový řemen. Koupíme. Posilovat řízení. Ten tam dáme nějakej. Ne, tak tuhle kladku budeme muset taky koupit novou. Tak. Našroubujem. Hadici. Hele, tím jsme hotoví s motorem. Už tam dáme ty cívky. Tak. Máme. Super. Berem motor. Jak se sbírá? Takhle. Musím dát motor ze stojanu. Jdeme se pojádat to naše Porsche. Dáme nasadit motor. Tohle máme hotovej. Je tam. Je tam, ty kráso. Máme ho tam. Vůbec bych se toho nebal. Tak, zvedneme to nahoru. Tohle můžeme uklidit. To vrátíme. Motor je teda kompletní a nastrojený, jo. Mám takový pocit, že mi tady chybí ještě palivový filtr. Ne, ten tady mám. Volejový filtr tam mám taky. Jo, teď bychom mohli dodělat tu spojku. Tak. Ložisko. Jo, tak to nemáme. Výborně. Koupit díl. Máme ho tam. Převodovka. 100% stav. Výborně. Super. Starter. Ty, my máme 300% startery, jo. To je pecka. Tak, co můžeme nasadit ještě ze spodu? Pejfuky. Tak to bude paráda. Takže vyčistíme zase nákupní seznam. A dáme to sem. Tohle máme. Tohle máme. Tohle máme. Aha. Máme to Ačko. Bčko. Takže. Jeden vejfuk. Zadní část. A druhý vejfuk. Tak. Je to tam.
Je to tam a nikdy jinak. Hele, motor tam máme. Super. Teďka si to dáme dolů. Podíváme se, co nám chybí nahoře. Tak, potřebujeme do motorového prostoru. Že nám tady toho chybí, ty kráso. Jo. Takže, vyčistíme nákupní seznam. Musíme tam dát novou nádobku. A základnu vzduchového filtru. Tak, dáme nádobku. Dáme základnu. Tak. Tyhle dvě věci. Chtělo koukám vzduchový filtr. OK. Takže, ten vezmem dvakrát. Je to tam. A kryt. Dáme jaký novej. Yes. Všechno přišroubujeme. A v motorovém prostoru jsme asi nejspíš skončili. Paráda. Nalejeme olej. My si to zapomínáme docela často. Ono pak nám to píše, že v motoru není motorový olej, že jo. Tak, ale už jsme mezi riskama. Tak, jsme plní. Rovnou tam dáme, jo, nám chybí chladič. Tak to tam nedáme. OK. Tak jo, hele, nasadili jsme motor. To je to nejdůležitější. Chladiče, ty nás asi nejspíš ještě čekaj. Ale já jsem moc rád, že odebíráte, lajkujete, komentujete a zase zdar u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.